cílevědomý, hodný a zarputilý. Bruslivý, nepříjemný a nepříjemný. Znám Sebu Maláta, že jsme spolu hráli, že? A to je asi tak všechno. Tak přivedli mi rodiče, asi ve 4 letech. Vzor jsem měl, dřív, když jsem byl menší, jsem měl Sidneyho Crosbyho, ale teďka se spíš koukám jenom už na highlighty NHL. Nemám přímo nějaký vzor teďka. Střela. Pastrňák. Ani jeden. Film. Obojí. Trenky.